Tak, konečně to je tady, to, proč jsme se míjeli takovou dálku, proč jsme vůbec LA, dneska je ten den. Dneska je otevíračka Larryho fitka, takže vás vezmu sebou, ukážu vám tam všechno. Zatím je tu velká fronta, je tu spoustu lidí a těším se na to, no. Konečně je to tady, fakt nevěřím tomu, že jsme se sem vůbec dostali. Je to velký, no, takže jdem si to užít. Jelikož jsme tady z protekce, tak jsme napsali manažerovi Adamovi a měl by nás dostat dovnitř. A uvidíme, co se nám podaří natočit. Já budu asi jenom točit, protože to asi by jinak nešlo, jo, takže jdem si dát nějakou krev a jdem si to pořádně užít. Hello. Hello. Ty psíka tady. On zatím psíka. A za mnou Honza. A asi jsme přišli pozdě, protože tady je úplně masa lidí. A tam se jen tak jako, musíme se tam dostat nějak, no. Co? Ne, že se tam musíme dostat. A nebo to Larry tady nějak to organizuje. Okay. Tak, právě jsem přišli do fitka a je tady velký. Hello. Tak teď mi Larry potřás rukou a co říkal Larry? Vlastně, že to tady připravovali asi 11 měsíců, jestli jsem slyšel dobře. To velký asi jako zoo culture, něco podobného a je tu strašně moc lidí, nahoře mají DJ a jako zatím jako super. Akorát ani jsme se nestihli rozkoukat tady. Přišli jsme do nějaký sekce na zadek, takže ta celá místnost je jenom booty, jo, takže jsou tu prostě věci jako hip thrusty, nějaký speciální stroje, docela zajímavý, jo, jako je to taky trošku oddělený tady a je tady i sauna, no, má sauna. Tady vidíte hip thrust, nějaký taky stroj na zadek, jako ta podlaha, to je úplně nádherný. Hezky se potom chodí a vypadá to strašně jako fajn. Aspoň se to tady trošku vylidnilo, protože se to fakt nedalo jako bejt, nedalo se tady vůbec chodit, nedalo se tady natáčet nic a všichni dokoukají na ty jednoručky a my jsme se tam bohužel nedostali, takže kluci se půjdou rozcvičit a budeme se snažit tady něco předvíst, no, takže, nebo aspoň kluci, já budu jenom točit, no. Tak, všichni se přesunuli na druhou stranu fitka a my tady s Leonidasem něco budeme asi benchovat, nebo Leonidas tady benchuje a uvidíme, co bude dít dál. Jeden centimetr od toho měla by ta osa buď být delší, nebo by to mělo být konstrukčně jinak udělaný. Jako pomalinku lidi začínají koukat, co se tady jako začíná dít. Takže doufám, že to trošku strhne, protože teďka je nejvíc lidí tam u té jednoručky, je to nějaká to největší jednoručka. No, my tady začínáme prostě nějaký trénink náš, nebo spíš kluci trénujou a zatím je to takový klidný, no, tak uvidíme. Honza říkal, že už je takový unavený, že furt jenom benchuje tady, ale to jsou výmluvy, znáte to, jo. Já si myslím, že až přijde Larry a poplácá ho po zádej, tak ho to jako nabudí, jo, takže zatím že jsme si s tím podali jenom ruku a... Jak to cítíš? Hrdně dobře. S tím je to dobrý, akorát jak to máme ty uzávěry, tak ta osa o něco víc pruží, takže zatím je to dobrý, ale až to bude třeba 2,60, 2,80, 300, tak to bude znát. Pojď! Pojď! Yes. Dobrý, pohoda. Rezerva tam byla ještě. That's insane. Leonidas si ty bandáže uvazuje sám, jako je zavázal já, tak dá si stát. Dává strašně na lehko, že jo? A ono ty bandáže nejsou jako navíc opakování. Já jsem s tím dal 220 10krát a to jako nechceš. 220 10krát, když jsem dával jenom v návlekách, tak je to přišlo komfortnější. Let's go!
Kluci skončili na benchi, Honza dal nějaký 260, já furt kameruju a teďka to vypadá, že půjdeme na deadlift. Tak snad spadnou nějaké hezký čísla. Včera jsme vymýšleli taktiku a nějakou strategii a budeme asi spíš na jistotu, takže uvidíme, jestli to povede, to bude. Vypadá to nějakých 400 několikrát, na nějaký obáčka, aby to bylo prostě safe tady. Začíná být trošku high play a říkal, že ty lidi tady okolo neví vůbec, co jako čekat, jo, protože není tam 380, jakoby, kdyby to byly KGs, jo, kdyby to byly naše platy, takže něco přes 380 asi, takže vypadá to, že Honza je high play, akorát je tu strašně moc lidí, nedá si dejchat, je to prostě úplně fakt jako těžký podmínky, ale ta atmosféra by se dala krájet, takže jako úplně šílený. 360. Ty jsi vždycky tak blízko. Mám jo. Teďkom si Hans dá cíčko, šli jsme se nadechnout trošku čerstvého vzduchu tady v Clermontu. Musím říct, že mě trošku zklamal ten bench, protože jsme měli prostě problém s tím, že když jsme vyndali osu, tak jsme naráželi prostě do těch pinů, které tě jako jistěj. Ale samozřejmě jsem si při 220 natáhl prso, že nevím, jestli půjdu jet do ročky. Zkusím to, uvidím to, jak se budu cítit, ale nebudu to nějak asi extrémně do toho. A to nemusím. Musíme jít těžce, víš co, já si chci vyzkoušet ten podavač jenom. No, co musím já říct, tak já jsem jen točil a byl jsem tam v tom davu a jako čím víc tam kluci zvedali, tím jako větší pozornost a tím víc o nich mluvili a potom, když jsme skončili, tak přišlo spoustu lidí a jako hnedka se šlo vyfotit, jo, a ptali se prostě nás, odkud jsme, blablabla, teda. Za mě ne, že bych byl zklamaný, jo, že to je fakt velká akce. Ale jakože ty hvězdy, jak tam byly napsané, tak jediný, kdo tam jakoby je, jako je Leonidas a neviděl jsem tady prostě Bradleyho nebo... Tak je tam jako Big Boy, je tam Larry, je tam Maddox. Pravda, že ta posilovna je fakt hodně velká, že se to dělí prostě na několik stanovišť, kde prostě jsou různé skupiny, ale tady je to tak extrémně plný vevnitř, že prostě ti to přijde jak jeden velký dáv, jak kdybychom někde na koncertě. Ale no každopádně, slyšel jsi, co ti řekl Markus, vole, že neviděl nikdy silnějšího kameramana, než jsi ty. Jo, já tady obsluhuju 3 kamery a do toho jsem zvedl 260 na deadlift. Ale jako, já bych šel asi víc, jo, ale prostě ten nekomfort tam je jako silný, no, jako málo kyslíku a já jsem byl rád za tohle, no, ale tak chtěl by to takovej ten
klidnější prostě, víš, nebo já to mám radši taky klidnější. Na ty PR-ka prostě potřebuješ trošku klid, prostě a nemůžeš to tady jako rašovat. Ty lidi tě pušnou, to je jasný, ale prostě je to takový hodně zběsilý, jo. Já jsem začal benchovat 140. Jo, já jsem tak žádný armap nic. Já šel kilo, vole, na desítku hned, jo. To byl moje rozcvička. Hans šel kilo 10x a já už jsem to nestěl, už jsem začínal 140, vole. Ale je fajn, víš to, že i ten nekomfort prostě člověk musí nějakým způsobem zvládat a prostě když to nejde, tak prostě musíš si prostě říct, že i tak se to dá zvládnout. Všechno se dá zvládnout. Zase se říká, víš co, lev se taky nerozcvičuje, vole, když si běží pro potravu, rozumíš? Takže někdy to prostě musíš oželit, no, bohužel. Někdy nejsou podmínky, no. Tak, Honza teďka tlakoval 200 liber na opakování, jo, a je úplně crazy, jak ty lidi jsou z toho úplně v prdeli, jo, protože skidou, dostaví se, vytáhnou telefon a začnou se točit, jo, a pak jako nejsou zvyklí. A teďka tady fotí s kukama, takže myslím si, že to, co jsme tady chtěli udělat, jsme udělali, taky trošku humbuk, budeme to házet na sociální sítě, ať to se repostuje a reprezentujeme Československo, samozřejmě reprezentujeme prostě naši malou kotlinu a myslím si, že jsme jako udělali celé jméno jako Češi tady, takže hodně lidí si nás ptá, odkud jsme, je to tady, je to taky jako friendly, jo, ale for těch lidí je tady úplně randál, jo. Tamhle je ten hlavní event, tam jsou lidi, takže tam je Larry a tak, ale tady prostě se všude něco děje, nedá se ani dejchat a pak je to jako crazy, no. But I appreciate all the support and thanks for coming out. We'll see you guys all very soon. I was telling you about him, bro. Follow my Instagram, dog. Bro, I was telling what's you about Instagram? Him. Oh my god, bro. Here, I'm gonna follow you right now. This is me. Hej, příště. Hele, příště mu musíme dát prostě tu masku na hlavu, a jinak tady nebude chodit, vole. S maskou jezdit sem prostě, to je prdel. I start prepare for my strongman competition, yeah. What are you taking now? Like supplements and stuff, what are you taking now? Just tests? I know that, you know, you did a muscle test. I do calisthenics, so you can sign these. Já už se tam ani nechci drásat, vole. Tak Larry se na nás asi vykašlal, protože jsme tam stáli vedle něho, jakože že se jdem s ním vyfotit a pokecat a on už toho měl dost, protože tady bylo spoustu lidí a on prostě odešel a Honza ten šel úplně jako za ním jakože takhle a on úplně odcházel, že to vypadalo úplně jako kdyby ho vygoustil, jo, ale prostě nedivím se, byl to tady jako docela narvaný, byl to tady jako velká akce, všichni musí tady být už úplně hotový, protože wow, to bylo prostě strašně moc lidí, málo kyslíků, takže taková ta klasická akce, jo, když pořádáte ve fitku. No ale zvedalo se, bylo to super, já jsem si to užil, i když jenom jako kameraman, ale dal jsem si 260 kg na deadlift, aspoň něco a byli jsme tady, takže pokud se vám to video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a nezapomeňte nás podpořit na swaglift.com, slovy kód Pony, Horse, Jiruše, koho chcete podpořit. Tuhle tu část jsem vystřelil z toho hlavního videa a to z toho důvodu, že jsem točil z břicha. Bylo to z toho důvodu, že jsem se chtěl soustředit na to, abych s tím Larry normálně komunikoval, abych se mu koukal do očí, abych tam mu nemával kameru před ksichtem. Very nice gym, Larry. Thank you so much. We came to US only for you. From Europe. Oh my god, thank you, man. We need to, if you're gonna stay in time for a few more days, we need to collaborate. We stay here to 50. Oh, okay, plenty of time. Yeah. Okay, let's collaborate then. Okay. We're at Zoo Culture, the first day. We met here and we talked to Billy and I told him he has the best gym I've been. Zoo but, yeah, but today I must say the same thing to you. Oh, thank you, man. I'm really honest. Really nice gym, but there were too many people. Yes. So we don't like we can't like try everything. Yeah, you can't see everything either. Yeah. When you look, you see just a few people. Yeah. That's okay. But there were some PRs. Yes. Yeah. He hit 200 pounds for reps. Wow. Six reps. Oh, okay. And this is like the strongest guy in Czech Republic because you look like it. Yeah, he deadlifted here 400 kgs for 3 reps. Ooh, when was this? And today. Today. Yeah, here. Yeah. Oh, where was I? It's not his PR. His PR is like
5 reps, oh, but they were too low oxygen. Yeah. More people. It's too much hot. Yeah. And tomorrow, you going to work out tomorrow? Yes, I'm training at Lakes tomorrow. Yeah, me too. Oh, perfect. Okay, you go. I write Adam, řekni, že se napíšem Adamovi a můžeme se domluvit. We will text Adam. Okay, you can text me directly. Okay. I write you. Thank you, Larry. Thank you. My pleasure, brother. Amazing day. And can we thank get so like much, a group photo with you? Yeah. Please, of course. Jenže jsme potom zjistili, že se Larry domluvil i s Leonidasem na stejný den, na stejný trénink, a i když to klukům nevadilo a byli s ním naprosto v pohodě, tak nakonec jsme se rozhodli, že to zrušíme, že tam na ten trénink nepojedeme a že necháme Leonidasovi a Markusovi prostor pro nějaký natáčení. A naštěstí jsme ještě domluvili jeden trénink, který se odehrál 2 dny potom. A to jsem taky natáčel, takže to uvidíte potom na Anabolic Horse kanále. Právě jsem mluvil s Larrym, já nevím, co jsem se natočil. Já jsem mu nechtěl mávat kameru před ksichtem, tak jsem to měl nějak jako dole. Ale pokecali jsme a zítra si možná dáme trénink. Jo, Larry říkal, že jestli budeme ještě pár dní, takže můžeme udělat nějakou kolaboraci, takže to je jasný, že jo. Prostě jsme tady pár dní, takže dojedem sem ještě. Já mu napíšu vlastně, domluvíme se, a říkal, že chce jet zítra nohy, což vlastně já už chci něco kromě benče do prdele, já už nechci benče prostě. Kámo, kdyby mě Larry Wills řekl, že mám jet, vole, zítra zase tahy, tak je pojedu prostě, je mi to úplně jedno, ale cokoliv si Larry řekne, tak bych chtěl zavázat boty, tak mají zavážu, vole. Jo, byl moc milý, jako. No, hele, tak Larry je prostě skvělý, jako, on se chová vždycky k lidem skvěle a pokaždý, když jsem se s ním viděl, tak byl prostě skvělý. Jako měl trošku vyřvaný hlas, jsem přišel, jako ale hele, zatím ze všech těch hvězd, co jsme potkali, tak se prostě chová úplně nejlíp. Tohle ale není konec videa, protože nás potom Leonidas, Markus a Denis pozvali k sobě na Airbnb. A všechno, co tam dělo, je ve státě Kalifornie naprosto legální. A pokud chcete vidět celý ten kontext, tak koukněte k Leonidasovi na YouTube, odkaz máte v popisku. Chci jenom říct, že to vůbec nemělo vliv na to, co uvidíte, protože to byl spíš takový placebo, byl to spíš tu atmosféru, strašně jsme se tam nasmáli a já jsem původně to ani jsem nechtěl dávat, ani jsem to vlastně netočil. Rozhodl jsem se, že si kameru nechám v autě a že aspoň něco si nechám pro sebe jako nějaký takový zážitek, že si to nebudu rušit tím, že bych tam natáčel. Potom to natáčel Markus a ta atmosféra, tak jsme tam seděli u nich na to Airbnb, koukali jsme na televize, hráli jsme hry a jedli jsme. Celý ten večer byl snad jako nejlepší zážitek, byla to fakt jako sranda, ale rozhodl jsem se, že bych chtěl, aby to bylo aspoň v nějaký formě součást tady té série, že teďka uvidíte pár záběrů, kdy jsme hráli jednu hru, byla to hra, že si vezmete papírek, tam napíšete nějaký jméno a ten člověk musí hádat, nejdřív hádal Leonidas a potom hádal Honza a z Honzovo naprosto vtipnou angličtinu, to bylo tak úžasný. Tak jsme se nasmáli, Honza musel hádat, že Zahir, a ty věty, ty neskutečně vtipný anglický věty, které se tam jakoby tvořily. No. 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 He is strong man? No. No. Not a strong man, not a strong man. To jsem se tak nasmál a potom jsme tam koukali na různý videa na YouTube, koukali jsme na Kyriakose. Ukazovali jsme klukům red face, ukazovali jsme jim drobinu a tak jsme se nasmáli. A upřímně si myslím, i kdyby se tam nic nestalo, tak bych si nasmál úplně stejně, protože to byla taká sranda a cokoliv, co Honza řekl anglicky, mě totálně poslalo do kolen, protože to bylo tak vtipný, takový vtipný přeřeky a takový divný vtipný spojení. Fakt to bylo úžasný a jako aspoň takhle jsem vám to chtěl ukázat. Pokud byste to chtěli vidět celý, tak samozřejmě u Leonidase uvidíte v druhé části toho videa z té otevíračky, uvidíte tohle a bylo to fakt boží.
Tak jo, tohle bylo všechno pro tohle video, doufám, že se vám to líbilo. Nezapomeňte, že celý video z této akce je na Anabolic Horse kanále, odkaz budete mít v popisku. Uvidíte tam celý ten trénink, celou tu akci, uvidíte tam, koho jsme potkali, uvidíte tam potom i další část tréninku, kterou jsem tady vystřihl. To je pro tohle video všechno, takže swaglift.com, slovy kód PONY, podpoříte tvorbu mých videí, nebo odběr na Hero Hero. Děkuji vám za shlednutí této videa, uvidíme se u dalších videí z Ameriky, protože tohle zdaleka nebylo vše. Mějte se a čus. Let's go home. Are there some girls waiting? Girls waiting for you? Girls. Girls? Girls. Okay. No. Only two guys. Guys, let's go.